Šok samozřejmě odezněl velmi rychle, ve veřejnosti se o tom přestalo relativně tedy rychle mluvit. Bylo to možné spatřovat ty následky, řekněme, v té technice, že se vylepšovaly ty bezpečnostní opatření, určitě to postihlo samozřejmě i naše jaderná zařízení, ale prostě po těch, já nevím, 15 letech jako už se jako skutečně v těch debatách jako na to řeč nestáčela. A nechci říct, že to bylo potřeba, ale prostě ukázalo se zase, že prostě ta věc s tou jadernou energetikou nebo ten jaderný optimismus prostě není na místě. A teď prostě se můžeme bavit jako o příčinách, jako proč samozřejmě podmínky na Ukrajině, podmínky v Japonsku jsou rozdílné, podmínky u nás v Německu a tak dále a tak dále. Ale prostě ten styčený prst, jakože pořád tak si je to věc nebezpečná, která v uvozovkách jako nepatří lidem do ruky. Jako myslím si, že to je jenom prostě ta Fukushima připomenutí. Jako nevidím v tom nic přelomového. Právě to tyhle ty jako státy jako Bělorusa a Ukrajina se snažili potlačit tu pravdu, protože jako se snažili, doufali, že lidi na to zapomenou a pojedou dál. A myslím, že Fukushima nám to zase připomněla, takže doufáme, že se lidi budou. To, proč jsme jezdili do Černobylu? Proč jezdíme do Černobylu? Aby na to lidi nezapomněli. To je hlavní, jako pro nás je to hlavní, já si myslím, že to je hlavní motivace, že my to jako se snažíme malým vždycky připomenout. Já ani nevím, jestli tady nastal, a pokud ano, tak by mě zajímalo, kde je nějaký jaderný optimismus. Já mám pocit, že třeba o renesanci jaderné energetiky se kromě zemí, jako je Čína, Jižní Korea a také Japonsko, spíše mluvilo, než by se nějaká konala z velmi různých důvodů. Ta jaderná energetika je prostě jeden ze způsobů, kterým si umíme opatřovat energii, kterou potřebujeme. Prostě ta naše civilizace, tak jak ji známe, je založená na tom, že té energie potřebujeme poměrně hodně a spíše stále více, než že by méně, přes všechna hesla, přes všechno i úsilí, které se snažíme vyvinout směrem k tomu, abychom byli trošku skromnější a úspornější a efektivnější, tak pořád ta spotřeba energie narůstá. A narůstá zejména v tom rozvojovém světě. Ale ta jaderná energetika, nemyslím si, že pro realisty, samozřejmě jsem se setkala i s velmi ohnivými zastánci, setkala jsem se i s velmi ohnivými odpůrci a skoro vám nevím, kteří jsou horší, protože všichni používají tyhle ty krajní konce toho spektra názorového, používají úplně stejně nefér argumenty, obě strany. Takže já se vždycky ráda setkávám s tím realistickým středem, který se na tu jadernou energetiku vždycky dívá kriticky. Prostě proto, že každý způsob, kterým si opatřujeme energii, má své silné a slabé stránky a není žádná čistá energie, není žádná levná energie a není žádná energie, které by bylo dost. A jestli si ta společnost řekne, že se jí jaderná energetika oškliví, že se jí natolik bojí a nechce ty rizika akceptovat, tak je to legitimní rozhodnutí. Ta Fukushima jistě rozpoutá znova tu debatu, nakolik jsme ochotní za náš pohodlný život platit nějakým rizikem. Paní předsedkyně, ale co se týče toho optimismu, tak ten dost opravdu naléváte vy sama. Teď vás kvůli tomu chtějí už jmenovat jako kandidátku na prezidentku, jsem se dočetl. To by mi ještě chybělo. Ale četla jste to? No, četla jsem to a zasmála jsem se, stejně jako jsem utrpěla posměch od svého okolí, které mě vidí dost realisticky, aspoň doufám. Já se, chraň pánbu, nesnažím nalévat optimismus, ale zase na druhou stranu mám v popisu práce, aspoň já jsem si to tak definovala, říkat věci tak, jak jsou. No, ale je tady taková ta věc, pan Trásky to řekl před chvílí, že jestli to není náhodou věc, která prostě lidem do ruky nepatří, že jo? Co vy si o tom myslíte?
tahle ta otázka toho čarodějova učňa, to, že jsme se naučili zvládat síly, které jsou opravdu velmi koncentrované a mohou se stejně jako oheň, ale v daleko větším, milionkrát větším rozsahu stát dobrým sluhou, ale stejně dobře taky zlým pánem, to tady, tohleto dilema tady je, protože opravdu zacházíme se super koncentrovanou energií a ta super koncentrovaná energie taky vyžaduje super koncentrované znalosti, odpovědnost a pokoru k tomu. A jestli je toho lidstvo schopno, já nevím. No, Václav? Jestli ještě bychom teda dokončili kolečko, já si vzpomínám, že, nebo nespomínám si, byl jsem příliš mladý, ale v Rakousku takovým tím jedním ze známých odpůrců atomové energie byl známý nositel Nobelovy ceny Konrad Lorenz, jinak etolog. A ten ještě před Černobylem se ho ptali v jednom rozhovoru, co by se muselo stát, aby jako lidstvo opustilo tu atomovou energii jako nástroj k výrobě energie. A on říkal, musela by to být havárie, při které by zahynulo velké množství lidí. A když došlo k Černobylu, tak za ním teda ty samozřejmě ty redaktoři si na to vzpomněli, že jo, přišli za ním znovu a říkali, pane profesore, tak co teď? Jako, myslíte, že už je konec jako s tou atomovou energií? A on říkal, ne, to bylo málo, ten Černobyl. Musel byste to stát někde v nějakém velkém městě jako New York, aby to všichni prostě procítili. A já si teda úplně stejně myslím, jako ten Konrad Lorenz po tom Černobylu, že ta Fukushima z tohohle hlediska tím přelomovým momentem není, ale může být přelomovým momentem z úplně jiného důvodu. A o tom jsme se tady bavili, než začala tahle debata s Ivanem Plickou. A sice v tom, že přece jenom Japonsko je velice technicky a technologicky vyspělá země. Nakonec ty kamery, kterýma fotíme, jsou z Japonska, že jsou super. A je velice pravděpodobné, že ty Japonci si teď řeknou, tak sakra, musíme udělat ještě něco pro to, aby jsme byli méně zranitelní, jo. A je možná, že to bude tím, je možné, že se ta Fukushima skutečně stane tím rozhodným impulzem pro masivní investování do obnovitelných zdrojů, anebo do vývoje obnovitelných zdrojů. Protože ta, jako ten velký zápal pro atomovou energii vznikal v 50. letech, kdy, jestli si na to vzpomínáte, teď byla taková krásná výstava v DOXu o tom, jak jsme si představovali v 50. letech, jak budeme lítat do vesmíru a tak. Dneska už takový optimismus celosvětově neexistuje. Takže tehdy byl skutečně velký optimismus a byly proto velké důvody vojenské. Ta americká vláda v podstatě říkala soukromým společnostem, stavějte atomové elektrárny, dělejte to, máte za to tu zodpovědnost, a my od vás vlastně převezmeme zodpovědnost za to vyhořelé jaderné palivo. Jo, a v té situaci se stavily atomové elektrárny. Potom ještě vlastně jedno zajímavé slovo k tomu řekl Andrej Sacharov, ruský disident a vlastně atomový vědec, vynálezce atomové bomby nebo vodíkové bomby, který ke konci života v jednom rozhovoru řekl, když se ho právě ptali, jak vidí budoucnost atomové energie, tak on říkal, aby se nestalo nic, co by vlastně ohrozilo lidstvo, tak si myslím, že by bylo dobré neustoupit do té atomové energie, ale prostě jako stavět jí v zemi, v nějakých třeba skalních slujích a tak dále. A teď jsme právě u toho problému. Jenže už dneska jako se nedochází k tomu masivnímu rozvoji atomové energie, protože ty investiční náklady jsou bez účasti státu příliš drahé. A takový jako nějaký postavení atomové elektrárny někde 50 metrů pod zemí, kde by ten případný ani výbuch jako neuškodil, tak by to celé ještě prodražilo. A to je vlastně věc, která mě začala vlastně zajímat v souvislosti s tou Fukushimou, že vlastně mně připadne, že to Japonsko by mohla být taková, jak jsi říkal, laboratoř, to je takový jako
zavádějící, ale vlastně taková modelová situace, protože Japonsko má, nebo doteďka mělo z jaderné energie asi zhruba to samé jako my, asi 20-30% zdroj, což je takové vlastně číslo, který je dost frekventovaný v Evropě, když se poměrně teda takový jako velmoci, jako je třeba Francie, že jo, která to má víc. Takže dneska je situace, aspoň tak to vnímám, že se dost dobře může stát, že ta nedůvěra k té jaderné energii vlastně v tom Japonsku bude tak silná, že slyšel jsem i v rozhlase rozhovor vlastně třeba s jadernýma fyzikama japonskýma, který byli, bylo to kousek po té Fukušimě, ale byli dost jako defetisticky naladěný a vlastně říkali, my končíme s jadernou energií. Jako, samozřejmě byly to emotivní reakce těsně potom. Ale když si představím, že tam skutečně asi ta atmosféra jako té energie moc nakloněná není, že? Tak to je jedna věc. A když si představím druhou věc, že vlastně Japonsko je ostrov, který prostě jediný megawatt nedoveze, že? Tak jako skutečně bude konfrontovaný s tím, že oni prostě musí tu třetinu těch svých potřeb, kromě toho, že se uskromnějí, a já bych řekl, že teda to uskromňování ty Japonci jsou na tom vodoslíp než my teda. Takže nevím, jaký tam ještě mají rezervy. Ale samozřejmě ty nevyrobený, ty negavaty jsou vždycky docela dobrý. Ale může se stát, že to Japonsko během 10 let jako projde velkou proměnou a vlastně i ten biznis, který vlastně ta jaderná energie vlastně do jistý míry je, se přenese do těch alternativních zdrojů. Jak tohle třeba vidíte? Když se obracím na dva tady energetické experty naše. Já bych ještě začal přes ten jaderný optimismus. Jako, zůstaňme doma. Jako, mně se někdy zdá, že prostě Česká republika je takovým ostrovem. Možná jenom v té Evropě a třeba i celosvětově. U nás 70% obyvatelstva podporuje výstavbu dalších bloků. Když se podíváte na první průzkumy veřejného mínění, které proběhly jako reakce na tu Fukušimu, tak ty reakce byly kolem 60%, jako by se nás to netýkalo. Že prostě nás to samozřejmě prostě nemůže nikterak jako zvrátit na tu jadernou cestu. Jestli je tady, či není jaderný optimismus, otevřete si libovolnou variantu státní energetické politiky z poslední doby. To je jako ne, že budeme stavět nový jaderní elektrárny, ale budeme dokonce doplňovat to, co nám chybí v celém tom jaderním palivovém cyklu. To znamená, mají se tady vyrábět dokonce palivové články, měli jsme obohacovat uran, prostě celý, všechno si uděláme sami. To je prostě v dnešní době si myslím, že to je nevím, jestli to teda ti ministři, kteří to předkládali, prostě, jestli to vůbec myslí vážně. Ten jaderný optimismus, chci říct prostě, že ten jaderný optimismus se tady prostě záměrně pěstuje. Jako většina médií na tohle to jede, většina politiků, politických stran, prostě ten, kdo by se jaksi tomu vývoji příčil, tak je prostě jaksi, nechci říct, vyobsován z té společnosti a dostane nějakou nálepku, jako to je prostě škůdce národa, skoro, jo, trošku přehání. A teď teda k té otázce, jako myslím si, nepochybně jako v celosvětovém měřítku dojdou obnovitelné zdroje prostě větší pozornosti, ale u nás teda konkrétně tady mi to není jasný. Vlastně máme za sebou dvě ohromné vlny kampaně proti obnovitelným zdrojům. Ta první byla všecko proti větrným elektrárnám, ta poslední, tu si jistě všichni pamatujete, všechno proti fotovoltaice. Teď nám ještě zbývá biomasa, vodní elektrárny a všecko. A pak prostě začneme zase spolu s těmi politiky naříkat, jak tato země prostě je ubohá, protože tady nesvítí slunce, tady nefouká vítr, tady neprší, prostě tady nic neroste, takže nám nezbývá nic jiného, než prostě dobývat uhlí, překračovat limity a dobývat uran, z něhož neumíme vyrábět palivové články do jaderných elektráren. A čím si tohle vysvětlujete? My jsme takový podivíni občas v té Evropě, že jo? Ale jako, čím si vysvětlujete to, že když se udělá průzkum veřejného mínění, tak je prostě 2/3 lidí pro jádro. To vlastně, já si myslím, že to v Evropě nemá obdoby tohle, že jo? Pardon, já vám jenom hned skočím do řeči, že my nejsme takový exoti, my se třeba se můžeme v tomhletom porovnávat a jsou na tom z tohohle pohledu jaderného optimismu líp Švédové a Finové. Zrovna Švédové, který vlastně dostali největší zásah z Černobylu, teda mimochodem, že jo? No. Největší zásah dostalo to nešťastný Bělorusko z Černobylu. Jasně, mluvím teda, nemluvím o sousedech, mluvím teda o zbytku Evropy, řekněme. No, k tomu, ještě k těm průzkumům, co jste nakous, nejsme v tom sami.
podle těch výzkumů, co dělá jaksi ta Evropská agentura, tak jsme na tom srovnatelně jako Litva a Bulharsko. Takže jako jdou spíš takové úvahy tím směrem, jako, že samozřejmě sociologové to zajímá, jako, proč tomu tak je. Jde to tím směrem, že to jsou prostě ty státy, jako, kde jako ještě teda jako ten nechci říct totalitní duch jako přežívá, ale prostě nějaký ty postkomunistický, postbolševický prostě trendy tady zřejmě pořád ještě jsou. Je tady, rozhodně tady ve společnosti převládá, jak se to mínění, že prostě mysleme si raději to, co si myslí ta většina. Jo? Takže jakmile si někdo přečte, prostě, že v jádru podporuje 55%, no tak příště taky řekne, že je taky pro a máme tady hned těch 70%. Jako lidi o tom nepřemýšlí, jako podle mýho názoru, tak nějak vlastní hlavou. Takže je docela, pardon, že je docela zajímavý, že se tyhle ty takzvaně totalitní nebo postbolševický trendy začaly projevovat až vlastně 15 let po těch politických změnách, protože v 90. letech jsme s podporou jaderné energetice byli hodně, hodně níž, než jsme dneska. No, ono to možná souvisí s tou pamětí, že jo? Ono to je jako se záplavama. Vždycky říkají, že prostě každá generace zapomene na záplavy a postaví si ty baráky u té řeky, že jo? No, ale pak se těžko můžeme odvolávat na totalitní zbytky. To já se ptám, čím to je. Pane, vyježdíte do toho Černobylu. Existují nějaké relevantní průzkumy třeba v Bělorusku nebo na Ukrajině? V tom ve víře teda v jadernou energii? V Bělorusku určitě ne, protože tam vládne mikrofon. V Bělorusku určitě ne, protože tam vládne, že ten despot, který to potlačuje, a na Ukrajině nevím, to možná ví Václav. No, na... Na Ukrajině je to vlastně, ta situace je hrozně zajímavá. Tam, když člověk přijde do Černobylu a teď mají tam takový hezký informační centrum, už nás tam mají rádi, už nás tam budeme dělat výstavu. A já, když jsem tam jezdil před 5 lety, tak jsem se jich vždycky ptal, jako, a co budete dělat teď s tím sarkofágem, oni to tak umějí fakt hezky vysvětlit. A oni říkají, jak to tam teda jako překryjou tím novým domem a co dál? No a to vydrží 100 let a co dál? To nikdo neví. To prostě... To nikdo, ani na to nejsou plány, že by se to nějak začalo jakoby rozebírat, ten Černobyl, že by se to posléze uložilo třeba někam do nějakého hlubinného úložiště. No ale ve stejné době, kdy vlastně tam mají havarovanou atomovou elektrárnu, tak vlastně uvažují o výstavbě 14, jestli se nepletu, nových bloků. Jo. Tak uvažovala paní Tymošenková a její vláda, teď se to malinko posunulo, zejména to nemají paní. Juščenko dokonce vyslovil takovou větu, kvůli které pravděpodobně prohrál volby, že v Černobylu by se mohlo ukládat vyhořelé jaderné palivo z celého světa. No, to byl skvělý nápad, teda. Asi výborná zpráva. Jak vlastně ta práce na tom novém sarkofágu se zastavila, protože nikdo nevěděl? To se nezastavilo, ale minimálně se velice komplikují tam ty práce, protože tam třeba se... Dneska, abych vám to jako přiblížil, v prvních měsících po té havárii tam vlastně s nasazením skutečně životu tam jako postavili takový betonový sarkofág, který později jako se ukázalo, že má nějaké trhliny a že do něj prší a tak dále, což není dobře. A celou dobu, jako celých 20 let se jako říkalo, že by mohlo spadnout a že by to způsobilo nějakou zase vážný problém, vážnou havárii. A já jsem jako celou dobu nevěděl, proč o tom takhle mluví, o tom spadnutí. A teprve, když minulý rok ten sarkofág jako podepřeli, udělali tam takové lešení a skutečně jako podepřeli tu střechu, tak konečně nám to prozradili, že ona jim ta jedna z těch nosných stěn vlastně jako začala ujíždět. A ta střecha toho sarkofágu tam byla z helikopter vlastně jenom položena. A oni... museli teda udělat tu první věc, že ten sarkofág jakoby zabezpečili. Teď se děje to, o co se vlastně dlouho, jako, o čem se dlouho mluvilo, že to je jako nový sarkofág, takový obrovský jakoby stan, který se tam přiveze jakoby na kolejích, nebo takový hangár spíš. A ten by měl skutečně udržet tu
vlastně tu radioaktivitu uvnitř dalších 100 let, nebo tak je to projektováno, ale když se vlastně začaly stavět základy pro ty koleje, po kterých to tam pojede, tak se začalo vlastně s tím kopnutím do země, tak se narazilo na problémy. A ty problémy spočívají v tom, že během těch hektických prvních měsíců po havárii, tak oni tam zakopávali do země různý radioaktivní materiál. Takže teď prostě přijede buldozer a hrábne do země a protože se to skutečně na rozdíl od tehdejší doby velice pečlivě měří, tak stoupne hladina nad povolenou míru a tam třeba ty dělníci takové úrovni radioaktivity podle předpisů by mohly být třeba jenom 10 minut nebo hodinu denně a takže se vždycky jednou hrábne a pak se musí čekat dlouho, než se to usadí. Jo. Jsou s tím problémy. No. Bych možná ještě se vrátil k tomu, když si představím, že dejme tomu v tom Japonsku asi opravdu postavený tu nějakou modelovou situaci, nebo já si to třeba myslím. Vidíte třeba reálný, že by tohle mohlo být jako jistou inspirací, asi ne pro nás jako ostrov, ale pro Evropu? Protože Evropa má na severu vítr, má na jihu sluníčko, nabízí se idea, že by tohle mohla být vlastně nějaká celá realistická energetická politika pro Evropu. Vidíte to reálně, nebo budeme čekat, až se ty Japonci nás předběhnou výrazným způsobem? Podle mého názoru Evropa je dost bohatá na to, aby si to mohla dovolit, ale myslím si, že by se mělo poctivě položit na stůl, že to řešení asi tak do toho roku 2050, jak třeba předpokládá německá energetická politika, není nereálné, ale je extrémně drahé. Extrémně drahé co? Postavit takové inteligentní sítě, které by dokázaly to, že by ty obnovitelné zdroje si dokázaly vzájemně lépe, než to dokáží dneska spíše ty přenosové a distribuční sítě trpí velkými výkyvy a několikrát byla velká část Evropy blízko blackoutu díky právě výkyvům a malé předvídatelnosti pořád ještě disponibility obnovitelných zdrojů. Řešení jistě mentální je v těch takzvaných inteligentních sítích, ale postavit ty inteligentní sítě a začít řídit lépe spotřebu a propojovat tedy ty jednotlivé regiony Evropy, které mají jistě své silné stránky, například Španělsko ve slunci a Dánsko zase ve větru, ale tohle to udělat si bude vyžadovat opravdu extrémně velké náklady. Paní předsedkyně, já bych se chtěl zeptat na váš, bezprostředně váš obor, o co se prodraží ta jaderná elektrárna proti tomu, co se uvažovalo předtím, než bouchla Fukushima, protože se domnívám, že zcela nepochybně bude se muset uvažovat, pakliže se bude pokračovat v té rozvaze další dva bloky, tak teda za jiných okolností. Jedním slovem nevím, protože na to je příliš brzo, ještě ani pořádně nevíme, co se v té Fukushimě vlastně stalo a co všechno tam selhalo a co tedy by bylo záhodno zlepšit u nových bloků. Nečeká nás nakonec ale ty inteligentní sítě tak jako tak? Co vy si o tom myslíte, pane Stránský? Já bych ty inteligentní sítě viděl jedině v kombinaci s decentralizací. Teď trošku mluvím možná proti tomu projektu, který jste tady zmínil, ten Desertec, jako kdy teda do té jednotné sítě budou přispívat na severu větrné elektrárny, na jihu solární a tak dál. Jako zrovna teď, když teda vzpomenu na tu poslední kampaň proti té fotovoltaice, tak vlastně to jádro té pravdy je v tom, že zrovna ta česká energetika si podle mého názoru nachází v situaci, kdy ty obnovitelné zdroje prostě oni nejsou vhodné do tak centralizované sítě, jako je prostě ta naše a nejenom ta naše. Takže spolu prostě s inteligentními sítěmi je potřeba tu síť decentralizovat. Mezinárodní energetická agentura vymyslela, nebo tak kategorizovala tři takové fáze, jak se k té decentralizaci dostat. Přičemž v té třetí a vlastně ani v té druhé není žádná jako energetická soustava po celém světě.
Právě v té druhé fázi, nebo my jsme v té první fázi, která je charakterizována jakýmsi přizpůsobováním. To znamená, ty decentralizované obnovitelné zdroje se naopak přizpůsobují tomu, aby mohly vůbec vstoupit na ten trh, kde teda vládnou zdroje centralizované a vůbec ten systém je centralizovaný. A v té druhé fázi snad se dá říct, že Dánsko do ní vstupuje, protože zpracovalo příslušní programy, příslušní vize, by se měly budovat takzvané mikrosítě, které ještě teda budou během té druhé fáze vlastně pospojované jakousi centrální sítí a vlastně ty mikrosítě budou fungovat samostatně jenom v nějakých, řekněme, havarijních stavech. Přičemž té třetí fázi, té koneční fázi, té decentralizace, naopak ta hlavní váha bude na těch mikrosítích a na tu centralizovanou nebo na je propojující síť se bude sahat pouze v nějakém havarijním případě. Takže v tomhle tom případě si myslím, pokud ta struktura bude takováto, tak mají smysl ty inteligentní sítě a určitě budou velikým přínosem, ale jestli se budou spát, řekněme, inteligentní sítě do tohoto centralizovaného systému, tak si myslím, že to zase nebude mít ten efekt, jaký by to mít mělo. Tak my tady máme ve zvyku vždycky potom, když se přechýlí pořad, nebo tenhle večer do druhé půlky, části těch našich mikrofonů se vzdát ve prospěch, teda vás tady sedíte v sále, ještě než to uděláme, já bych se teda asi vás dvou teda zeptal, jestli umíte říct velice stručně váš názor, kudy by se teda měla vůbec ubírat energetická politika nebo představa, z čeho dostaneme energii, elektrickou energii nebo energii prostě pro náš život v České republice? Já si myslím, že první, co bychom měli udělat, je opravdu poctivá analýza toho, co máme k dispozici, jaké jsou jednotlivé silné a slabé stránky těch jednotlivých možností. To se tady zatím neděje, protože vždycky se chytíme buď toho, že se nám některý z těch zdrojů dostatečně ošklivý a jsme mu nepřátelští a rádi bychom ho zavrhli, anebo jiný z těch zdrojů bychom rádi měli a tím pádem na něm hledáme jenom ty silné stránky. Bohužel takhle ta debata probíhá. A dokud takhle bude probíhat, tak nebudeme mít realistickou energetickou koncepci. Takže první, co já bych si přála, aby se udělala, je opravdu poctivá analýza toho, co který z těch možných zdrojů umí, kam se hodí a jak ho můžeme využít. A když to takhle poskládáme, tak určitě nedostaneme dobré řešení, ale dostaneme to nejlepší ze špatných, protože dobré zatím neumí nikdo vymyslet. A vidíte to jako public debate, nebo odborníci only? Odborníci už si své řekli a odborníci jsou zatížení, jsou biased prostě. Takže do toho musí vstoupit i ta public debate určitě a ještě navíc do toho musí vstoupit to, že je to open-ended, že to je na začátku věc, kdy nevíme, co z toho nakonec může vylíst. Já to možná jenom doplním, ale ještě dříve, než tak učiním, tak obrátím vaši pozornost do té historie, jak tady vznikají ty energetické politiky státu, když už teda se to dostane do té fáze, že nakonec teda ta vláda něco schválí. Tady se právě udělá většinou, podle mého názoru, i dobrá analýza. A pak já se do toho skočím, ty jsi vlastně byl u toho, viď? Ty jsi byl vlastně v Pačesově komisi. Ne, v Pačesově komisi jsem nebyl. Ale byl jsi nějaký... Ale v té politice, která vznikala, která byla schválená v březnu 2004, tak k tomu jsme s Martinem Bursíkem jakousi konkurenční variantu dělali. Ale vlastně i ta Pačesova komise, že jo, ta taky dospěla k, podle mě k dobrý analýze a z ní se prostě vyvodí závěr, že tohle nejde, takže vlastně musíme jít v tom, jak jsme jeli dosud. Jo. Zase zjednodušuju, ale prostě tak nějak to na mě vždycky působilo. Myslím si, že by se to mělo obrátit, že by se měl prostě postavit cíl, jako to třeba dělají ti Němci, jako já nevím, postavili si cíl měřitelný, snížíme emise toho či onoho o tolik a do takového a takového roku. A pak prostě hledají cesty, jak k tomu cíli, který je samozřejmě politický, tak pak se toho chopí ty odborníci a začnou jako hledat ty cesty, jak se k tomu cíli z toho současného víceméně dobře popsaného stavu dostat. A myslím si, že tohle bychom si měli tady aspoň teda zkusit taky.
postavit si cíl, nemusí být, já nevím, třeba nějaký bůh ví jaký, ale rozhodně, že je to politická záležitost, tudíž musí to být cíl, který bude prodebatovaný z veřejností a nechce třeba jmenuje trvalá udržitelnost v energetice. A pak se prostě uvidí, nebo zjistí se, jakými cestami se k tomuto cíli dostaneme. Ale prostě tak, jak se to dělá dosud, prostě to si myslím, že jenom potvrzujeme to, že takhle to prostě dál nejde. Těch variant je X a vznikaly stejným postupem a dopadly vždycky tak stejně, že se v zápětí se začne volat po aktualizacích a po nové energetické politice, která se dělá zase stejně. Takže děkujeme za takovou vážnější část, ale teďka bude příležitost právě pro ty dotazy, ale protože tady sedím vepředu, tak to využiju, protože celou dobu, co byla ta vážná diskuze, mě trápila jedna otázka na pana Vašku. Říkal, jak krásně nám praskal vohníček uprostřed lesa v krbu. A to mě prostě zamotalo tu hlavu tak, že bych to chtěl vysvětlit, jestli stojí v černobylské zóně ve prostřed lesa krb, do kterého si přikládáte. To je dobrá otázka. No. My tam totiž jsme si vytipovali takové místo, kde jako spíme a kde teda jsme jako ubytováni, které před námi vytipovali věci z Moskevské akademie věd, když začali jezdit do Černobyl vlastně dělat svoje výzkumy. A my tady s Antonínem bydlíme v doslova v takové jako srubu akademika Ryabova, který dělal výzkumy na mutací ryb. A oni samozřejmě, ty akademici z té Moskvy, si moc dobře uměli vytipovat místo, kde to je čisté. Takže jakkoliv to prostě zní dost šíleně, tak my se tam jako fakt vracíme hrozně rádi. To je to dříví, co není čisté. Takže zatopíte a září to. Ne, ale je to skutečně tak, jak to říkala paní předsedkyně Drábová, tam jsou místa, která jsou úplně čistá, jako z hlediska, je to tam kropenaté. Opravdu mohou být místa třeba několik set kilometrů vzdálená od Černobylu, která jsou mnohem víc zamořená než místa přímo v zóně. Jo, tam jsou místa přímo v zóně, kde rozhodně nenaměříte větší radiaci než tady v Praze. Takže tam se půjdeme taky podívat. Ale otázky, prosím, jaké máte k našim diskutujícím? Tak dobrý večer. Já bych měl hnedka první dotaz. Přesunul bych se od té teoretické části k takovým praktickým dotazům. A protože bych se představil, jsem se narodil v roce 88, což je dva roky až po té tragédii. Takže patřím k té mladší generaci, která ani nemá nějaký takový předsudky vůči východu a chceme jít v létě s kamarádama na Ukrajinu. Asi 14 dní, že bychom tam strávili a během toho poznávání té kultury bychom se taky rádi podívali do té černobylské zóny. A zrovna dneska dopoledne jsem volal na ukrajinskou ambasádu, tam mi řekla, ať zavolám na konzulát. A tam mi na konzulátě řekli, že abych se dostal do té zóny, tak potřebuji samozřejmě povolení, což se tady v Čechách nevystavuje, a že to získám až v Kyjevě, tak využiju té příležitosti, že tady je tolik lidí, kteří tam už tolikrát byli, tak bych se vás tedy zeptal, jak to probíhá, co všechno musím podstoupit. Zbytečně ptáte, oni tam mají permanentku. Tak pro toho, kdo je tam teda poprvý, no. Co musím podstoupit? Děkuji. Jediným legálním způsobem, jak se dostat do zóny, je obrátit se na vládní agenturu, která se jmenuje Černobyl Interinform a která má kancelář v Kyjevě, a zaplatit si tam zájezd do Černobylu. Jiným způsobem je jako přelézt někde plot do zóny, ale to vám k ničemu nebude, protože prostě octnete se v nějaké krajině, kde jsou třeba, půjdete 10 kilometrů jenom lesem a nic tam neuvidíte, les, jako, takže možná, že narazíte na nějakou vesnici a riskujete, že vás tam někde chytí a vyhostí vás z Ukrajiny.
Takže pokud skutečně se chcete podívat do Černobylu, tak se obraťte na tuhle tu agenturu. Pokud chcete vidět život kolem zóny, tak stačí prostě přijet tam někam blíž k té zóně a projít se tam někde po vesnicích. Václave, ale doporučíš, musím mít sebou dozimetr? To je spíš, to by tak byla spíš otázka pro odborníka. Já teda vím, že v okolo té zóny jsou skutečně místa, která jsou jako horká, kde se údajně dá naměřit až jeden rentgen za hodinu v jedné vesnici. Já jsem tam teda nebyl, nenaměřil jsem to, ale je to spíš otázka na vás, paní Drábová. No já bych skutečně vřele doporučovala do té zóny a i do její blízkosti se nechat doprovodit tou oficiální cestovní agenturou, kteří velmi dobře vědí, kam vás mohou vzít a kde už není vhodné se nějak dlouhodobě zdržovat a taková místa tam skutečně jsou a jsou i vně té zóny. Měla by být nějakým způsobem označena, ale ne vždycky to tak je, protože jedním z velkých problémů Ukrajiny, Běloruska a i té Brianské oblasti v Rusku byla dost špatná sociální situace už v té době a nějak zvlášť se tam nezlepšila prostě od toho Černobylu. To znamená, že ne všechno, na co jsme zvyklí, že běžně funguje v naší společnosti, tak na té Ukrajině funguje. Prostě ta společnost je tam o hodně chudší, s o hodně nižší životní úrovní a není to jenom díky Černobylu, ale je to i díky Černobylu. Na druhou stranu, já si zase pomohu vzpomínkou starého zbrojnoše, když jel na oficiální návštěvu do Černobylu, to už je pěkných pár let, tehdy pan prezident Havel, tak jeho ochranka vznesla dotaz, jestli mu může návštěva Černobylu a těch míst v zóně nějakým způsobem uškodit z hlediska radiace, tak jsme si spočítali, že když tam stráví zhruba 8 hodin, tak dostane takovou dávku, jakou dostane po dobu letu Praha-Kyjev. A pak, jestli jsem pochopil, tak absolutně bezpečná varianta je ta hra Stalker. Dá se to někdy koupit? Ta je dokonce v češtině, jsou už 3 díly. No, já bych to jenom doplnil o věc, které neúplně rozumím, protože jsem ji nestudoval, ale často se mě na to ptají lidé, kteří právě se chtějí do Černobylu podívat, jak je to tam bezpečné. A co se týče toho zevního ozáření, tak je to, si myslím, že bych asi mohl zcela věřit tomu, co říká tady paní předsedkyně Drábová. Nicméně existuje tam jedno asi riziko, které je strašně špatně vyčíslitelné. A to jsou alfa zářiče, to jsou částečky plutonia nebo americia, které tam někde mohou být a které člověk může vdechnout a které nemají nic společného s tou celkovou dávkou z toho ozáření, které tam někde, jako z toho gamma ozáření nebo i beta, které tam někde je. Takže roušky. Nože, kdo má další dotaz? Tady prosím pán ve středu pole. Dobrý den, rád bych zeptal, po rozšíření Evropské unii došlo ve Bulharsku zavření jaderné elektrárny a jeden z těch podmínek bylo, že tato elektrárna v Bulharsku nebyla dost bezpečná a neodpovídala před bezpečnostním předpisům Evropské unie a tak dále. Ale dál na Ukrajinu, v Rusku i třeba i v Arménii jsou podle několik údajů jsou elektrárny, které jsou velmi zastaralé, ale místní vlády nemají možnost je zastavit a ani obnovit se. Čili v tom hlediska, když třeba Bulharsko musela vláda zastavit kvůli vstupu Evropské unii, v těchto zemích je několik jaderných elektrán a jestli, myslím, že tuším se 6 až 7 jaderných elektrán. Čili dejme tomu, že v těch zemích ta bezpečnostní předpisy jsou upraveny tak, aby tyto elektrárny mohly být stále v provozu. Ale teď, kdyby se teď máte tady v Fukushimě havárii, jeden z nejmodernějších elektráren, kde taky docházelo během několik let od společnosti TEPCO porušování bezpečnostních předpisů.
Rád bych zeptal, jestli se dochází přehodnocování bezpečnostních předpisů vůbec pro jaderné elektrárny a jestli jste schopni takovou nějakou vypracovat nějaký takový plán. Tak tím tvůrcem dobré světové praxe je Mezinárodní agentura pro atomovou energii, která tak co 8 až 10 let tu sadu standardů jaderné bezpečnosti a radiační ochrany inovuje a právě přizpůsobuje novým poznatkům, ke kterým se za to období došlo. Ty standardy Mezinárodní agentury pro atomovou energii nejsou právně závazné, ale nicméně jsou vynutitelné míněním komunity. To znamená, že každá z těch zemí si dává velký pozor na to, aby nebyla s těmi standardy v rozporu, prostě proto, že potom by přestala být považována za civilizovanou zemi v tom smyslu, že umí provozovat jadernou energetiku, jak se sluší a patří. K té vaší poznámce, no ano, stále ještě v Ruské federaci je v provozu, a teď nevím, jestli 14 nebo 15 reaktorů RBMK, to znamená toho černobylského typu, a Rusové si stále pohrávají s myšlenkou, že spustí Kursk 5, který je rozestavěn a říkají, že i takový reaktor se dá provozovat bezpečně, no za určitých podmínek asi ano, protože jaderná bezpečnost není jednobarevná záležitost, tam musí být vyvážený projekt, musí ta elektrárna, ty součástky být dobře vyrobeny, kvalitně, musí to být celé dobře postaveno, musí to být dobře a jak se sluší a patří provozováno znalými a odpovědnými lidmi, z toho se pak skládá ta vlastní jaderná bezpečnost. Bulharsko, Slovensko a Litva měli, a teď v uvozovkách, tu smůlu, že na ně existoval velmi silný vymáhací nástroj, protože to bylo berte nebo nechte ležet, chcete do Unie, tak i když ty vaše reaktory možná by splnily, kdyby existovaly v Evropské unii jednotné bezpečnostní standardy, což do dneška neexistují a vychází se z těch agenturních, tak i když by je možná splnily, tak Evropské unii, konkrétně v Bruselu, se vaše reaktory, znova použiju to slovo, oškliví, takže vy je odstavíte a budete mít menší problémy se vstupem. Takhle to bylo. Já bych možná teďko do toho vstoupil s takovým jako mediálním nebo virtuálním shiftem, protože tady ten člověk po levici, Čestmír Kolos, je tady jako v takových na dvou židlích. On je tady spolu moderátor tohle z toho večera, ale zároveň, bude to technika umožňuje, v tuhle chvíli ho můžete slyšet v rozhlase, protože každé úterý touhle dobou běží pořad, který se jmenuje Země žluč. Jako upřímně doporučuju. Takže v tuhle chvíli tady, kromě toho, že mluví tady, tak mluví i na Českém rozhlase 6. A mluví tam s Martinem Bursíkem. To je další zázrak, prostě to se v médiích dá zařídit. Bursík je ve Francii, Kolos je tady a přitom jsou oba dva v Českém rozhlase 6. Ale tak, abychom nepřišli úplně zkrátka, tak to takhle zdublujeme. Takže Bursík s Kolosem budou mluvit paralelně, budou mluvit tady i na tom Českém rozhlase 6. Takže já bych teďkom poprosil, je to tak? Tak já bych poprosil o ukázku z toho pořadu, který teď právě běží na Českém rozhlase 6, abyste přišli zkrátka. A ještě ke všemu, tak ještě to pustíte, tak vám řeknu jednu věc, že tohle celý běží online na www.přímýpřenos.cz, jo, takže prostě jsou tři reality, které tady prostě takhle běžejí a všechno to je možné. Tak prosím o tu ukázku toho Martina Bursíka. A já prosím ještě... Pane Bursíku, jak se díváte na dozor nad hospodařením s jaderným štěpným materiálem a nad provozem elektráren? V České republice existuje státní úřad pro jadernou bezpečnost, který má v kompetenci dohled nad jadernou bezpečností. Docela známá je paní šéfová tohoto úřadu, paní Drábová, která teď v souvislosti s Fukušimou poměrně často vystupuje v médiích. Já musím říct, že s ní mám zkušenosti z doby, kdy jsem řídil Ministerstvo životního prostředí v roce 98 i teď mezi lety 2006 a 2009. A ta zkušenost je více negativní nežli pozitivní. Primárně proto, že takový úřad by měl mít autoritu a měl by být úřadem, kde skutečně můžeme mít důvěru v to,
že nezávisle, nestranně dohlíží na to, jestli v jaderných elektrárnách kultura provozu, disciplína, bezpečnostní parametry jsou dodržovány. Zároveň by měl ten státní dohled prostě veškeré aspekty, včetně legislativy, vzít v úvahu. Týká se to třeba otázky pojištění jaderné havárie, protože vidíme z Japonska, že najednou soukromá společnost není schopná pokrýt veškeré následky té havárie a najednou se hovoří o tom, že ta společnost bude znárodněna a ty náklady ponesou všichni občané, daňoví poplatníci japonští, a kdyby došlo hypoteticky k nějaké havárii většího rozsahu v České republice, tak jsme na tom úplně stejně, to pojištění je jenom omezeno, ta společnost vlastně je limitována v pojištění a zbytek zbylou odpovědnost nese stát, což je úplně nestandardní situace. A tohle, to je celá řada aspektů, které by vlastně ten Státní úřad pro jadernou bezpečnost měl na ně dohlížet. A je x případů, v kterých se ukázalo, že ten úřad není nestranný. Počínaje spouštěním jaderné elektrárny Temelína, propojením paní Drábové s tehdejším premiérem Zemanem a ministrem Gregrem a ty úsměvné fotografie o tom, jak se tam líbají a jak jsou přešťastní, že se to konečně podařilo. Přes moment, kdy vlastně ČEZu měla být uložena pokuta kvůli technologické nekázni, ale Státní úřad pro jadernou bezpečnost tu pokutu neuložil s odůvodněním, že největší pokutou pro elektrárenskou společnost je fakt, že kvůli té nekázni musel být odstaven reaktor z provozu a tím pádem ta společnost prodělávala na tom, že neprodávala elektřinu. To je doklad toho, že ten úřad kompletně selže. Ta největší chyba je vlastně už dána tím založením, že ten úřad vlastně jako nezávislý spadá pod ministerstvo průmyslu a že tam neexistuje nějaké to elementární napětí, jako třeba v Německu, kde vlastně ochranu osob a přírody před radiací, radiační bezpečnost má v kompetenci ministerstvo životního prostředí. A tudíž tam vlastně nemůže dojít k tomu, že by ta průmyslová lobby prostřednictvím ministerstva průmyslu měla jadernou bezpečnost, tak říkajíc, pod palcem, a byla by to vlastně jenom formální záležitost. Takže to bagatelizování paní Drábové i tady po té Fukušimě, kdy ona se vyjadřovala v médiích, že to bude mít maximálně dopad do 10 kilometrů, poté změnila to stanovisko a řekla desítek kilometrů. Poté vlastně hovoří o Černobylu a říká, že tam vlastně zahynuli pouze v uvozovkách, což je cynismus největšího zrna, pouze dělníci, kteří tam pracovali při sanaci té havárie. Neuvedla, že jich bylo během 2 let 200 až 300 tisíc těch lidí, kteří tam pracovali, a že vlastně ty počty úmrtí se velmi liší, ale jdou od 9 do 95 tisíc lidí, kteří vlastně zemřeli přímo na následky havárie. Jsou i studie publikované v Akademii věd ve Spojených státech, které ukazují vyšší číslo, takže na mne působí paní Drábová jako člověk, který je najat jako PR, někdo, kdo vlastně propaguje jadernou energetiku, a určitě to není člověk, který by na mne působil důvěryhodně v tom smyslu, že by jsem vlastně důvěřoval tomu, co ona říká. Myslím si, že ta její bezmezná víra v jádro a právě to, o čem jsme se v úvodu bavili, o tom, že vlastně ti jaderní technokraté vlastně bezmezně věří a ani takové události, jako je Fukushima, jim tu víru nezmění, tak si myslím, že paní Drábová je přesně typologicky ta osobnost, která sem patří do téhle kategorie. To je podle mého názoru diskvalifikace pro výkon nezávislého dozoru v oblasti jaderné bezpečnosti. Poprosil bych, paní předsedkyně, jestli byste se k tomu vyjádřila, protože já jsem tu možnost neměl v tom pořadu, když se pan Bursík takto vyjádřil na ten dozor. Tak já znám pana Bursíka poměrně dlouho, i když za jeho prvního působení na ministerstvu životního prostředí jsme se nesetkali, to má nějak posunuté vzpomínky, ale ono v celém tom vystoupení je řada takových posunů, které mě nepřekvapují, protože pan Bursík je profesionální a velmi zdatný politik, takže si může dovolit používat i poměrně nepřesnou argumentaci, a to se mu tady několikrát podařilo. Nejflagrantnější případ byl, když řekl, že náš úřad podléhá ministerstvu průmyslu a obchodu. Již řadu let to není pravda, protože náš úřad nepodléhá žádnému ministerstvu a, abych tak řekla, naším pošťákem do vlády je přímo pan premiér.
Druhá věc, která je zajímavá, už jsem to od pana Brusíka několikrát slyšela, je zpochybňování nezávislosti úřadu a kompetence úřadu tím, že úřad na jeho pokyn a na jeho velké přání odmítl udělit pokutu, protože to prostě na pokutu nebylo. Já nevím, co je větší důkaz nezávislosti, než je to, že člověk nesplní přání pana ministra. Co se týká dalších argumentů, mohli bychom je tady rozebírat jeden po druhém, ale já už řeknu jenom jednu věc. Že mi pan Bursík nedůvěřuje, je jeho svaté právo, je to zcela legitimní, a kdyby mi důvěřovali všichni, nebylo by to normální. Protože říká staré české přísloví, že není na světě člověk ten, že nemusím pokračovat. Na druhou stranu jsme se tady jednou odvolali na Eurobarometr, a v Eurobarometru Evropané jaderná bezpečnost zazněla také otázka, myslíte si, že národní rozhodný orgán ve vaší zemi odpovídalo 12 Čechů, které si vybíral Gallup, žádná najatá PR agentura, nějaké lobby české, myslíte si, že národní dozorný orgán vykonává svoji práci dobře a nezávisle? Kolik byste řekli, že odpovědělo procent lidí, že ano? Tipněte si. 70. 72 a byli jsme hned za tím Finskem. Což si myslím, že hovoří za sebe. A co byste vzkázala Bursíkovi? Nic, nemám takovou potřebu. Myslím si, že bychom měli pokračovat. Prosím, jsem se chtěl zeptat, ten výzkum, kde 72% řeklo, že s tím, že je spokojený, nebo jak jste to řekla přesně, to byl náhodný výzkum v podstatě laiků. Jak si Gallup vybírá své respondenty v jednotlivých členských zemí Evropské unie, to já opravdu nevím. Takže... Ale vzhledem k tomu, že těch eurobarometrů už udělali okolo 300 na velmi různá témata, tak jsou asi osvědčení. Jo, ale mě by stejně zajímalo, kolik lidí, co odpovídali tomu, opravdu rozumělo. To je opravdu náhodný výběr, podle mého názoru. Ale na druhou stranu to byla otázka, která tady byla nastolena panem Bursíkem. Důvěřujete, nedůvěřujete? No tak jako to je něco, se to pohybuje někde v podobné rovině podle mě, jakože 70% nebo kolik těch lidí je u nás pro jadernou energii. Kdo z nich tomu rozumí? Ale to přece není, to přece není cíl toho průzkumu. Cíl toho průzkumu je zjistit názor společnosti. Ano, ale názor společnosti na otázku, které podle mě většina z lidí, z občanů, v podstatě nerozumí, protože ty kritéria, podle kterých oni se rozhodujou, jsou jaký? Ale já abych pravdu řekla, já jsem pomalu chápala, promiňte mi to, ale já nerozumím, k čemu směřujete. K ničemu, jenom že teda pro mě to není těch, kolik jste říkala, 60 nebo 72%, to pro mě vůbec nic neznamená v tomhle tom případě. Já mám trošku obavu. Ano, pro mě to znamenalo, že ten úřad nepracuje tak úplně špatně. Já mám trošku obavu, že kdybychom se začali bavit o volbách, že dopadne úplně stejně s těma procentama a s tou poučeností, že lidi vědí, pro co hlasují. Ale tam máme mikrofon. Dobrý večer, Michal Soukup. Já bych se chtěl vrátit ještě k debatě o obnovitelných zdrojích versus jaderná energetika nebo obecně klasická centrální energetika. A bylo tady řečeno, že je tady vnímám negativní postoj k obnovitelným zdrojům. A já si myslím, že ono každý ten druh toho obnovitelného zdroje má nějaký specifika a existuje tam nějaký důvod, proč zrovna ten a ten vzbuzuje nějaký negativní důsledky. Jenom příklad, když biomasa, pokud se začne významně spalovat, tak to způsobí ve mnoha dalších oborech, který zpracovávají dřevo, je to například i stavebnictví, určitý problémy. A to jenom jako jeden příklad ze sta, co se týče fotovoltaik, tak tam to vznikalo, ten negativní postoj byl způsobený přemrštěnou podporou těch obnovitelných zdrojů, který okamžitě, když se to vyčíslo do ceny elektřiny, tak to způsobilo takovýhle negativní postoj. A obecně si myslím, že tím, přestože obnovitelným zdrojem
zdrojům věřím, ale to v mnohem dlouhodobějším horizontu, než se tady někdo snaží protlačit, tak si říct to, že největším nepřítelem jejich jsou právě ti jejich skalní zastánci. Těma prohlášeníma, které jsou vlastně jednostranný, které vedou. A to, jak říkala paní Drábová na začátku, že na člověka, který by se na to díval realisticky, tak těchto lidí je velmi málo, že prostě vždycky ta debata je o tom, že jsou dva tábory a oba dva ty tábory používají účelovou argumentaci a ani jeden z nich nemá úplnou pravdu. Já si myslím, že skalní zastánci nejsou investoři většinou, takže důležitý je, jaká je investiční politika, ale o tom nám může jistě říct pan inženýr Stráský, protože se v této problematice určitě dobře pohybuje. Určitě je pravda, nebo takhle bych chtěl říct ty slovy klasika, všechno nadměrné se mění ve špatnost, takže samozřejmě by nebylo asi dobře, kdyby byl cíl, já nevím, 100% ve fotovoltaice nebo prostě podobný nějaký nesmysl. Jako ty obnovitelné zdroje prostě vyžadují pestrost, proto ta decentralizace. Jinými slovy, využívejme podmínky přírodní na té dané lokalitě. Snažme se implementovat nebo stavět, když to přeženu, stavět větrné elektrárny tam, kde nefouká, protože je to výhodné. Já se vrátím k těm přemrštěným celám za tu fotovoltaiku. On se většinou, ta kritika jaksi sklouzne k tomu zákonu a myslím si, že ten zákon prostě, že on vznikal před tím rokem 2005, platný nebo účinný od srpna 2005, vznikal prostě v nějaké době, kdy ta fotovoltaika byla prostě zanedbatelnou položkou v tom energetickém mixu. A cílem toho zákona bylo to odvětví prostě podpořit. Takhle vznikly ty přemrštěné ceny. Ono se to stalo. Ten zákon zafungoval, ten obor se začal rozvíjet a rozvinul se prostě rychleji, než ty úředníci stačili zareagovat a ty předpisy prostě příslušným způsobem změnit. Zareagovat jinými slovy na změněnou situaci v tom, že ty investiční náklady těch fotovoltaických systémů tím, že se ta výroba celosvětově jaksi nastartovala, tak prostě šly dolů. To zařízení se zlevňovala a už samozřejmě nebyla potřeba taková podpora. Nicméně tohleto se prostě nestalo a stalo se to teda až teď, že teda se ta podpora, nebo ne podpora, ale prostě ty výkupní ceny zkrouhly. To tím ale není prostě vinen, nebyl vinen ten zákon. Ten prostě splnil vlastně svůj úkol a byl změněn, bohužel podle mého názoru, zase do úplně jiného extrému. Já bych jenom k tomu připojil, protože bavíme se o krajině, že mně tam připadne velmi, velmi problematický na fotovoltaice právě to, že se nešlo na ty střechy brownfieldů, ale že šlo plošně do krajiny. To je prostě zločinný. To si myslím, že ten nový zákon nebo ty nový zákonné předpisy nebo úpravy jsou rozumnější, když zvýhodňují ty fotovoltaiky na střechách. Protože pro mě zvěrstvo fotovoltaiky je v tom rabování té krajiny. Tak jenom tu poznámku, protože jsme společnost pro krajinu, tak mi to nedalo. Ale tady už se dlouho hlásí. Jestli se můžu teda zeptat, já, dobrý večer, já jenom, že mluvíte teďka o tom, že je lepší to dávat na střechy, ale obávám se, že nám vznikají území kolem Fukushimy a jiných elektráren, kde budou ideální plochy pro takové elektrárny. Měl bych ale jiný technický dotaz. Velmi klíčová otázka je, u Fukushimy, proč se to, jak vlastně byly zálohované energetické zdroje a jestli byly opravdu zaplaveny mořem, anebo bylo provedené špatně kontrola nebo údržba těch zdrojů. Tak to byla jedna otázka. A druhá, čím je zamořený okolí elektrárny, jestli se jedná jenom o jod a cézium, nebo jsou tam i izotopy s dalším poločasem rozpadu. Děkuji. Tak tohle asi na paní předsedkyni dotaz. Tak podle informací, které máme, a také podle satelitních snímků, které umožňují aspoň nezávislý odhad toho, k čemu tam došlo, tak ty dýzly byly skutečně zničeny tou
14-metrovou tsunami. I kdyby byly neudržovány, což nebyly, protože hodinu běžely a plnily svoji funkci mezi tím zemětřesením, kdy přišla ta elektrárna o zdroje z vnější sítě, protože nastal v té oblasti blackout, a mezi tím, než přišla ta vlna, tak ty dýzly běžely a plnily svoji funkci, přestaly ji plnit až po té vlně. Skutečně hodinu nebo něco přes hodinu byli schopni zajišťovat to, co měli podle projektu. Zálohování systému na Fukušimě bylo velmi obdobné ostatním jaderným elektrárnám, to znamená 3 nezávislé zdroje z vnější sítě, ale bohužel tam došlo k totálnímu rozpadu své vnější sítě v té oblasti. Na každý blok jeden diesel generátor plus nějaké společné, teď si nejsem úplně jistá, jestli vždycky pro dvojblok, ale myslím, že ano. No a když přišli úplně o všechno, tak zbyly baterie na zajištění úplně nejzákladnějších funkcí po dobu, na kterou měli kapacitu, která zase byla obvyklá, to znamená 1, 1,5, možná 2 hodiny, protože to bylo v Japonsku, a pak už nezbylo nic. To, že by na tak dlouhou dobu vypověděli všechny zdroje elektrického napájení a došlo opravdu k té noční můře každé jaderné elektrárny, to znamená k totálnímu station blackoutu, kdyby se to napětí nepodařilo obnovit, řekněme, do několika hodin. S tím ten projekt nepočítal a bude to jeden z velkých zdrojů poučení a i pro evropské elektrárny, jestli se dá udělat ještě něco. Já řeknu jenom malý příklad, ne, že bych se chtěla vytahovat a dělat na Japonce ramena, ale přesto u nás už se, protože ten station blackout je opravdu noční můra, tak se přidala ještě další možnost, a to je pro Temelín napájení přímo přesvědčováním, přepnutím na rozvodně, bez toho, že by fungovala vnější síť, z malé vodní elektrárny Hněvkovice a v posledním roce také z vodní nádrže Lipno, a u Dukovan je to ještě diverzifikovanější, protože tam mají Dalešice, Vranov a ještě jednu přehradu, jejíž jméno jsem teď zapomněla, nebo malou vodní elektrárnu. Ale stejně předmětem analýz bude, jak ještě tu redundanci a diverzifikaci těch zdrojů napájení případně posílit, protože to bylo skutečně to, co tu elektrárnu dostalo do kolen. Co se týká zamoření okolí, z výsledků, které od japonských kolegů máme k dispozici, je vidět, že těmi hlavními kontaminanty jsou krátkodobé izotopy jodu a telluru a izotopy cesia, které jsou nepříjemnější, protože mají delší poločasy rozpadu. Co se týká například plutonia, tak ty úrovně, které tam zatím byly naměřeny, odpovídají spadu ze zkoušek jaderných zbraní v atmosféře. Mně to možná trošku nedá vrátit se ještě k tomu, co jsem tady už jednou zopakoval, co pan Stránský říkal o té věci, jestli nám to patří do rukou. Jo? Mně se zdá, že tohle je modelová situace, kdy prostě jedna skupina lidí bude říkat, je to poučení, abychom prostě technologii a ten režim provozní udělali kvalitnější. A pak bude druhá skupina lidí, která si z toho prostě odnese poučení, že nám to skutečně do těch rukou nepatří. Jo. A to máte bezesporu pravdu, a tahle ta debata se zase po dlouhé měsíce i roky povede, zcela legitimní, a legitimní bude i to rozhodnutí, jestli nám to do rukou patří nebo nepatří. Jen bychom k tomuhle rozhodnutí taky měli znát jeho cenu, následky a rizika, protože každé rozhodnutí, které v životě uděláme, má své přínosy, ale má i své náklady, následky a rizika. Jasně, já bych viděl předběžnou opatrnost v tomhle, že? Ale to jde o to, co to předběžná opatrnost je. No, zdá se mi, že v tom, a to asi minimálně vy dva jste v tom daleko větší odborníci, než já, pánové, určitě taky, že tohle je zdroj energie, kde nemáme zdaleka zvládnutý všechny stupně, včetně likvidace toho vyhořelého paliva. Že? Já k tomu opravdu mohu jenom zopakovat to, že ta debata se zcela jistě povede, a pro mě je to otázka s otevřeným koncem, protože si klidně můžeme říct, že za svůj pohodlný život těmito riziky nechceme platit, ale pak si taky budeme muset říct, čeho se chceme vzdát. Samozřejmě, to musíme směřovat.
Paní předsedkyně, já bych se vás chtěl zeptat, u toho Černobylu hlavně dostali takovou tu jasnou, takové to jasné záření ty hasiči a ti lidé, kteří byli přímo u Černobylu a tam je ten určitý počet lidí nespochybnitelných. Jak to je u ty Fukushimy, ta takzvaná 50 hrdinů, jestli jsou to lidi, kteří to přežijí, anebo jakou mají šanci? Tak zase, musíme se spolehnout na informace, které se k nám prostřednictvím Mezinárodní agentury pro atomovou energii dostávají z Japonska, ale také si monitorujeme samozřejmě nezávislé zdroje na internetu, kterých je dost a dost. A z toho, co máme k dispozici k dnešnímu dni, tak 20 lidí z té 50 dostalo dávku větší než 100 milisievertů a nikdo z nich nedostal dávku větší než 200 milisievertů. 200 milisievertů mimochodem je taková hodnota, která se ještě pokládá za přijatelnou v případě, že ti lidé jsou nasazováni k likvidaci hrozící katastrofy, což na té Fukušimě zcela jistě je. Jenom pro srovnání, těch 100 až 200 milisievertů je asi taková dávka, kterou průměrný Čech dostane od přírodního záření, které nás obklopuje za celý život. A pardon, když ty lidi dostali těch 100, tak už nesmějí na to jít, anebo můžou po nějakém čase? Japonci si stanovili limit 250 a po těch 250 už profesionálně nepřijdou se zářením do styku. Děkuji. Kolik to bylo asi na rentgeny? Tak. Jeden rentgen je 100 milisievertů. Takže rentgen. Ještě se ptáme lidi. Bereme to už pomalinko ke konci, takže poslední tři dotazy. Já bych se chtěl zeptat, Daniel Kolský, dobrý večer, já bych se chtěl zeptat na dvě otázky. Ta první je, jakou teda vidíte tu vizi Fukušimy, to znamená, co vy předpokládáte, že se stane. A druhá otázka je na více teda hostů, a to je, čeho se vlastně bojíte v tom tématu? Jako čeho vy se osobně bojíte ve smyslu toho, tohle jako... Každý z vás má nějaký limit toho, co mu přijde jako teda v pořádku nebo ne v pořádku, tak mě zajímá, kde je ten limit u každého z vás v tom vnímání toho tématu, co je to, co vás opravdu jako teda nenechává spát, čeho se bojíte jako osobně. Děkuji. Danieli, připravil jste mě těžkou situaci, protože jste řekl dvě otázky, jsem řekl poslední tři lidi. Prosím, paní předsedkyně. Tak co se týká budoucnosti Fukušimy. Fukušima Daiichi neboli Fukušima 1 má 4 bloky, kde se bude muset postupně starat po té, co je stabilizuje, což ještě pořád nenastalo úplně, starat o jejich likvidaci. Bloky 1 a 4 jsou odepsány a zhruba 10, 15, možná 20 let bude trvat, než se rozumným způsobem zlikvidují. K tomu ty práce budou směřovat. Když můžu odpovědět hned na vaši otázku druhou za sebe, já nemám velkou tendenci se něčeho bát, spíš se snažím tomu porozumět a pak hledat teda ta možná úzká místa v technologii, která používá tu superkoncentrovanou energii, těch je spousta. A ne všechna, o tom jsme tady mluvili, možná umíme ošetřit až do důsledku, protože ta technologie sebou vždycky ponese riziko. To znamená, vždycky tady ta možnost vážné havárie bude. Na druhou stranu, i ta Fukushima, a to zase může být předmět velmi emotivního nesouhlasu, a já pro něj mám pochopení, ta Fukushima může sloužit také jako příklad různého nahlížení. Já použiju trošku klišé, když máte před sebou takovouhle sklenici, takhle naplněnou vodou,
jestli je to vidět, tak optimista řekne, že ta sklenice je poloplná, a pesimista řekne, že je poloprázdná. A na tu Fukušimu se dá nahlížet velmi podobným způsobem, i když to zase zní trošku cynicky. Dá se na ní nahlížet jako na to, že tam tedy došlo k obrovské jaderné havárii, a dá se na to nahlížet také tak, že na to, jakou sílu tam ukázala příroda, ta elektrárna přežila ještě poměrně dobrém stavu. Byl dotaz na ty osobní postoje, takže Václave. Jestli jsem tomu správně rozuměl té otázce, tak kde u mě jako jsou ty limity, třeba čeho se bojím, takže třeba proto si udělám názor osobní, jako že třeba jadernou energii ne. Jo. Takhle jsem tomu rozuměl. Já mám docela podobný jako postoj asi jako tady paní předsedkyně Drábová, že nemám moc tendenci se bát, asi taky tam jezdím, že jo, ale čeho bych se bál, to jsou třeba jako představa, že mám děti a nějaká jiná cizí moc způsobí, nebo někdo za mě rozhodne, že ty děti vystaví riziku a já to nemůžu nějak ovlivnit. To je pro mě prostě hrozná představa. A já právě proto jako považuji tu celou jako jadernou energetiku za pochybnou, protože já si můžu prostě vybrat, jestli povezu děti v autě a nabouráme se na dálnici, ale tady v tomhle případě si prostě vybrat nemůžu. A to, s čím jsem se setkal, co mi vysvětloval například profesor Bandaževský, další taková velká postava toho, těch lidí, kteří rozumějí Černobylu, je, že třeba to radioaktivní cézium se v dětském těličku koncentruje pětkrát více než u dospělých a vlastně těch patologií způsobuje mnohem více, takže se můžeme setkat s tím, že třeba se bavíme s nějakým stařečkem nebo babičkou, kteří evidentně žijí ve vesnici, která je příšerně kontaminovaná a nic jim není. A říkají, že my tady všeho chorašo, máme se tady dobře. Ale když na tom samém místě je dítě a prostě jí tam plody místní, tak onemocní. Tak ta první otázka k té Fukušimě, myslím, že nemám co dodat k tomu, co jste tady slyšeli od Dany Drábové. A ta druhá věc, já jako technik asi taky mám menší strach z té techniky, nebo myslím si, že se to technicky dá zvládnout, samozřejmě je otázka, za kolik peněz a tak dál, ale mnohem větší strach mám z toho, jak se tomu říká, lidského faktoru, nebo z té bezpečnostní kultury a z tupých politiků, kteří prostě tyhle ten lidský faktor vlastně jenom ponoukají k tomu, aby se pak něco stalo. Takže jako poslední. Ale kde pak? Já se nebojte. No tak já se bojím samozřejmě, ale já se jenom tam sám sebe a tady Vaška, protože my tam jezdíme, abychom, si myslím, abychom ilustrovali, co tam vlastně ten dopad na ty lidi. Fotografujeme se liquidators, fotografoval jsem operace, štítné žlázy a takovéhle věci. Myslím spíš na tu veřejnost, aby, protože tady byla debata, byla velice technická. Jo. Takže já si myslím, že jsme taky důležitý v tomhle tom, i když já neznám tyhle ty všechny fráze, ale myslím, že z naší fotografii, že my vyvoláme nějakou empatii a že potom, když bude debata, veřejná debata, že my pomůžeme k tomu, aby se udělalo dobré rozhodnutí. Máte určitě pravdu, protože ta empatie je častokrát důležitější než to záření. Jsem taky sám, když jsem fotil AIDS třeba a byla debata v americkém kongresu o tom, kolik se dá teda peněz, kolik Amerika dá peněz na tenhle problém a používali mé fotky na kongresovém, teda jako, aby to ty kongresmeni viděli, protože ty to podepsali, že? Takže rekordní dali tenkrát rekordní částku, to bylo ještě za Bushe, na problém AIDS v Africe. Já tomu věřím, že jako se dá ovlivnit tyhle ty rozhodnutí fotografií. A chtěl byste ovlivnit rozhodnutí s fotografiemi a s Černobylu
tu současnou tendenci jaderné energie? Tak to se pokoušíme, když jako já potom tak nemůžu, já spíš se na to dívám jako, jako v podstatě já jsem laik, já neznám jako ty termíny a tak dále, ale já to vidím prostě z toho humánního hlediska a tak se snažím vozit ty lidi, kteří to taky budou potom nějak propadat, ať je to plus nebo minus, ale aby se jako zdokumentovali vlastně, co se, jako, jaký to byl dopad i na ty lidi okolo, že? Protože tam máte alkoholismus a určitou beznaději. I když se některý lidi snaží říct, že to jako jde dál k nějakému bright future. Už tady máme dalšího diváka, který má připravený mikrofon. Račte se dotázat. Dobrý večer, Jiří Jiráček. Já jsem se chtěl taky ještě zeptat takovou spíš technologickou věc kolem elektrárny ve Fukušimě. Elektrárna Fukushima 1 je nejstarší japonská elektrárna, která měla být v březnu 2011 odstavená. Otázka je tedy tato, zdali by v případě, že by byl naplněn původní jaksi provozní plán této elektrárny a nebyl její životnost uměle prodloužena o 10 let, zdali by při odstavování té elektrárny došlo k méně závažným následkům, ale na to si asi dokážeme odpovědět, protože odstavit takovou jednu elektrárnu není otázka jednoho, dvou týdnů, že? Takže tam kromě teda těch reaktorů byly ještě úložiště vlastně vyhořelého paliva a částečně k těm problémům došlo i proto, že tam došlo k výbuchům a potom k úniku vlastně chladicích kapalin. Já jsem o tom přemýšlel ještě v tom smyslu, že vlastně ta celá katastrofa má takový vedlejší účinky, který... A tak kde je ta otázka? Dobře, tak nechme to položeno takhle na té technologické úrovni, jestli tady by ta katastrofa měla menší rozsah, pokud by ta elektrárna byla v té době už ve stavu vypínání. No určitě měla, když si to Jirko jenom srovnej s tím, že bloky 5-6 byly v odstávce. To znamená, od konce té štěpné řetězové reakce tam uplynula do toho zemětřesení nějaká doba. A samozřejmě, že čím delší doba od ukončení té štěpné řetězové reakce do chvíle, kdy se stane něco takhle ošklivého, tím lepší situace, protože tam máš menší to zbytkové teplo, které musíš odvádět. Takže ano, kdyby Fukushima 1 stála, tak jsme měli problémy jenom na třech blocích. Poslední otázka z pléna. Prosím, už jste pozdě, tam ten pan, ale on už byl, tak račte. Dobrý večer, Ladislav Šenkyřík. Já jednak bych vám chtěl pogratulovat k těm 70%, protože si myslím, že to jako je správně, že to takhle vypovídá. Já se v podstatě k ním hlásím, tak já si nemyslím, že jste úřad ovlivňovaný. A jenom jsem vlastně k tomu chtěl podotknout, že já mám pocit, jestli není čas k tomu, k nějakému tomu přehodnocení toho myšlení toho lidstva v tom, že já mám pocit, že se pořád mluví o těch technologiích a není zatím jako to takové to prvotní vědomí, dobře, my si to neumíme představit bez hnědého uhlí, my si to neumíme představit bez jaderné energie, ale nemáme to už jako v závorce. Máme to, že takhle to je, a nemáme pocit, že to je nemravné. Že jo? Máme pocit, že prostě my to pohodlí potřebujeme. A v této souvislosti se chci zeptat, v českých médiích toho zcela zapadlo, jak se díváte, já nechci být žádný optimista, ale jak se díváte na tu zprávu před 14 dny z Massachusettského technologického institutu, kde si jim povedl funkční prototyp fotosyntézy. Jestli v tom vidíte jako kus cesty dopředu, nebo... Já musím říct, že ve schonu postfukušimské doby mi tahleta zpráva unikla, za což se hluboce stydím, protože mi připadala velmi zajímavá. Nicméně, samozřejmě, že jestli se technologicky a
myšlenkově neposuneme k novým způsobům získávání energie, tak nakonec to jediné, co nám po nějakých desítkách až stovkách let zbyde, budou ty obnovitelné zdroje, které jsme tady měli k dispozici stovky a tisíce let dozadu, no a možná na nějakou dobu jaderné technologie, protože všechno ostatní jsou uhlíkatá paliva, která velmi rychle spotřebováváme, která bohužel pokrývají 75% našich energetických potřeb a zatím vůbec ani z dálky nevíme, čím bychom je dokázali nahradit, takže budeme muset něco vymyslet a každá taková zpráva je nadějí. Vážení páni, jste jinou příležitost nedostanete. Chce ještě někdo k tomu něco? Dalibore? To řeknu jinými slovy, až to všechno spálíme a rozštěpíme, tak nám stejně nic jiného, než ty obnovitelné zdroje nezbydou. Děkuju, to je, myslím, dobrá odpověď. Poslední. Já jsem vlastně už směřoval trošku k témuž. My se blížíme ke konci, už jsme, myslím, že vyčerpali jako rozumný čas, co tady jsme. Já bych možná ještě než položil úplně poslední otázku nebo poslední přítost, bych řekl takový dvě technické věci. Jednou se vlastně nakous. Pokud se budete chtít k tomu dnešnímu večeru vrátit nebo doporučit svým kamarádům známým, tak na www.přímýpřenos.cz jsou všechny tyhle večery a kromě toho samozřejmě spoustu jiných večerů tady z divadla Archa archivovány, takže si je můžete v klidu doma v ušáku pustit. Tak to je jedna informace. A druhá informace, naše společnost Pro krajinu, kterou vlastně založil až do své smrti ved Ivan Dejmal, organizuje letos už po dvou letech cenu Ivana Dejmala. Takže bych vás chtěl vyzvat, pokud víte o někom, koho byste mohli nominovat, tak o tom přemýšlejte. Termín na navrhování kandidátů na cenu Ivana Dejmala je do konce tohoto června, letošního června. A může to být kdokoliv, kdo je jakýmkoliv způsobem jenom trochu spojen s krajinou. Není to, co tím pádem profese přírodovědce nebo něčeho podobného. Společnost Pro krajinu dělala pod vedením Ivana Dejmala konference o krajině a ty potkávali velice pestrý mix lidí od úzce zaměřených geologů až po teology. Takže pokud víte o někom, kdo by si zasloužil cenu Ivana Dejmala za pozoruhodný nebo ocenění hodný přínos k diskuzi o krajině, nebo k čemukoliv, co přispělo k diskuzi k krajině, tak se podívejte například na stránku prokrajinu.cz, kde uvidíte všechny potřebné informace, jak nominovat. Tak to byla jenom taková technologická reklamní vsuvka. A já bych teď dal možná šanci vám čtyřem panelistům, prosím. Jo, ano, a třetí věc, zase reklamní vsuvka. Na konci května, respektive druhý půlce května, 17. května, bude další večer tady věnovaný. Tentokrát bude věnovaný Praze a životu ve městě. Městská krajina. No, ale městská krajina velmi specifická. Bude to ve smyslu, že bavíme se o řadě věcí, které nás pálí ve městě, ale my se budeme tázat, zda umíme žít ve městě, co si vlastně od života ve městě slibujeme a chceme sem pozvat několik očitých svědků života v jiných městech, třeba v Berlíně nebo v Madridu. A zda je ten život, který se nám třeba tam vodovolný líbí, jestli je přenositelný do Prahy a tak dále, a tak dále. Vše se dočtete i na webu divadla Archa. A v červnu, to bude úplně na konci června, bude třetí večer, který se bude zabývat českou krajinou a její podobou a směřováním v horizontu 2050. To znamená, jak kam směřuje česká krajina a jak se ty věci vlastně s českou krajinou mají. Tak to je jenom reklamní vsuvka, už poslední, a já bych se vás teď zeptal, nebo spíš dal možnost. Tyhle večery vlastně jsou přesně dělaný proto, ne abychom dospěli k nějakému závěru, který potom budeme hlásat dál a dál. Je to skutečně ten otevřený konec, o kterým tady paní předsedkyně mluvila. Ale tak, abychom poskytli dostatek informací nebo dostatek vlastně materiálu k přemýšlení. Takže co byste vy čtyři takhle chtěli ještě tady vyslat do mediálního prostoru nebo do virtuálního prostoru nebo i do toho prostoru skutečného tady, aby si lidi nesli na tramvaj nebo do metra v hlavě ještě jednu věc, co byste jí do té hlavy chtěli vsadit?
tak vzhůru. Mě teď napadlo, vzpomínám si, jak jsem kdysi vedl rozhovory s jedním z nejslavnějších českých astrofyziků a ptal jsem se ho, co si myslí o jaderné energii. A on se zamyslel a říkal, já věřím v jadernou energii, já věřím v to, že lidstvo jednou bude používat kompletně ten nejlepší jaderný reaktor, který máme a který je od nás vzdálen těch 15 milionů kilometrů a který každým okamžikem na naši planetu posílá 70 tisíckrát více energie, než jsme schopni spotřebovat. Já to vemu z jiné stránky, to, co bych si přál, abyste si odnesli z tohoto večera. Přemýšlejte vlastní hlavou, nenechte si vnutit cizí názory. No, jednak bych se k tomu připojila a za druhé bych řekla, že krajina po Černobylu před nás staví velkou řadu otázek a na ty otázky já bych si přála, abychom hledali hlavně poctivé odpovědi, protože oni ty odpovědi nebudou pro každého příjemné, řada z nich může i nepříjemně překvapit, ale když si dokážeme zachovat zdravý rozum a poctivost, tak věřím tomu, že svoje problémy a záhady a hlavolamy, které nás čekají v budoucnosti, i z hlediska toho, jak si budeme opatřovat energii pro naše bohužel stále rostoucí potřeby, nějak vyřešíme. Já si jenom přeju, že naše snaha jako vizuálních, myslím, ty vizuální lidi, že aby nedopadla na nějakou jako půdu, kde by jako neudělala nějaký dojem. Takže já vám všem děkuji. Děkuji jak vám, že jste měli trpělivost s náma tady v sále vydržet v kavárně. Děkuji našim hostům, Václavu Vašku, Daliborovi Stráskému, paní Daně Hra Drábové a Antonínu Kratochvílovi a těšíme se na vás 17. května zase tady v kavárně na viděnou. Díky. Hezký večer.